jsteš nahoře. Blatník. To se stává. Mm-hmm.
už lepší. Lepší, lepší, ještě kousek. Pojď, pojď, pojď! Hop! Tady, tady za to trhnem, tady! Hop! Pojď, hop! Co to bylo? Pojď, hop! Ty jsi ubral, vole, ty hop! Pojď, hop! Víc dozadu. Musíš se víc naklonit dozadu. Víc, jako by seš tuhlej a uděláš tohle. Věděl bych si nikde moc zkoušet, jakoby jako nenazadnout. Když asi neumím, tak já se bojím, aby mi to jako neuletělo. Když tak ubereš, když tak ubereš. Právě bojím, jak je člověk už v tom... drž se nohama. Ne, drž se nohama a udržíš se toho. Jo, mít přitisklý nohy a normálně se zvednout. To tělo je tam volný. Jo, jo. Šup. Tam, Dandy. Jeď a je dál. To víš, že to půjde. Víc to roztoč, Menco. Dej se normálně při závodech skáče až do zotáčky. To jenom držet. Jej. Pojď se podívat.
Ale ono, když máš rychlost, tak je jedno, kudy jede. Krávo. Moc rychlej.
Natáhni ruce. To je malo. Málo plynu! Naplno. Jo. Jo. Jsi viděl, jak mi to letělo nahoru?